dovolením si to přepočítám. Si to přesně. Po kolika ti to je baleno? Po 100 tisících. Dobrý. Dobré. Vyhovuje. Já to musím ale okoštovat. Spokojený. Spokojený. Velmi luxusní kvalita. Překontroluj, jestli mě nenapálila.
Tak. O, vypadá to dobře. Ještě si to přepočítám. Co to je? Noviny? Všechno? Ty brďo. Antonio, já tě zastřelím. Já, když mám nervy, tak musím střílet. Antonio, já tě